jednorožce, jinak by ti to dostáhli, ne? Já vím, ale tady jsme si to udělali. Tak ty nevyvěřil se tebou. To bychom využili. Takže milá aktuality. Dáme. Dáme na dnešní finálové utkání Ligy mistrů. Tento tým nastupuje jako první na mistrovství České republiky po žádným útoku. Jakože máš ještě zapypa za variaty? Já máš asi, no. Dobrý. Hlavy pasuje pořád. Pájo, dozadu. Pozor. Pozor. Dva. Dáme tu naše.